Takže čau, zdravím, tady máte párno, žádný video, jo, hodně originální a hodně kvalitní úvod, bych jsem chtěl říct. Nejlepší úvody videí, který jste kdy v životě viděli. A koukám se, tady je nějaký buzerán. Dávej. Vítaro ch byli nemůžet odpochybit, via koli se nakezdí na street. Shit. Tak. A máme se na žraní třeba, I guess? Něco takového tady nemám. Jo, tak já si jdu udělat nějakou tu šmakuládu. Dáme tam hovna, s hoven si to upečem. Hovna hoří, to dává smysl. Jo. Aha. A v dnešním díle šel survivalu, tak by jsem chtěl nějak ještě zkrášlit vesničku, postavit to tady nějak hezký ještě, že to tady fakt jakože vypadá hezky, jo. A hlavně teďka se potřebuji postarat o ty basty. Tak dobrý, rovnou to, jdu prostě se vyspinkat. Tak rychle. V tom baráku jsem spinkala i minule, když se tam vyspinkám i dneska. Spinkáme. Jinak bohužel se mi nepovedlo ještě změnit program, jak si minule byl ten problém. Zatím se mi bohužel nepovedlo ten program změnit, nemůžu najít žádný dobrý. Tak jestli nějaký znáte, tak byste mi mohli říct. A teďka už mám oficiálně jednoho subscribera. Podle mě to je nějaký můj friend, který se snaží jakože jenom, aby nevypadal divně, tak mi prostě dal odběr, jo, ale doufám, že ne. Dobrý, zničil jsem ten zahrádku. Máme tady koně, je černý, takže ho nechci. A tak, jak to tady vylepšíme? Asi první věc, jak bych tady vylepšil vesničku, tak mě nic nenapadá, takže asi si jdu ještě, tak jdem asi vylepšit barák ještě, jakože, no víte co, já tady nezískám vůbec suroviny, takže dneska budeme prostě těžit, jo, asi tady kámo schovám své věci, tak. A to se tady asi tak prostě schovám. Jo, a to si vezmu. Pokud budu těžit hodně dlouho a dobře, tak se mi to bude hodit. A já jdu těžit. Jdu najít nějakou kejvu kvalitní. Co tady bude? Yes. OK. Tak. Potřebujeme raz, dva, tři. Raz, dva. Tak si tady natěžíme si kopr. Protože je prostě proč ne. Můžu si natěžit kopr. Nikdo s tím nic neudělá. Mám 16 koprů. Tak ještě trošku dohromady potřeboval. OK. Tak tady pro mě už je první výzva. Jsem fighter, kámo, já jsem mainu Sword PvP, nejlepší hráč úplně. To je nejlepší, kámo. Těžíme jako prsky pěkně. Jinak bych se chtěl připomenout to, že vážně prosím vás, dejte jako like a odběr. Fakt bych jsem to chtěl, chci fakt porazit mý kámoše. A možná se chystá kolab ještě jedním týpkem, mým kámošem, který má asi nějakých 600 odběratelů. Jo, takže možná bude nějaký kolab. Možná.
Uvidíme, ještě se s ním domluvím. Ale nevím, no. Teda ten týpek točí teda Brawl Stars, což je podle mě úplně top 10 nejvíc NPC content, jo, ale jo. No kamo, já na to nevidím, já vidím fakt úplnou blbost, jakože. Možná to kašlu, já nepotřebuji ubít. Stačí ten kopr. Hele, někam by to mohlo vést. Možná? Jako 2 železo nám asi nebudou stačit. OK, semka se podíváme jinde. Já tady kámo. Ne, to se mi nelíbí tady. A dá hodně rychlý těžení jsem udělal teda, dobrý speedrun. A speedrunu rovnou pryč, protože prostě tady nemám co dělat a nebudu tady trásit čas. Budu si vypést hezky svůj kopr, aby jsem si mohl udělat koprový armor. A dělám vlastně tu blast furnace, takže to půjde rychle. No to je dobrý. No, to se mi líbí. A kdybyste někdo znal, když tak jako třeba i nějakého editora, protože teďka to edituju v CapCutu a je to fakt bolest. Tak kdybyste někdo znal nějakého lepšího editora zdarma, tak byste mi mohli říct, prosím. Tady kuška a tady mám buzeranta v baráku. To je zustrov. Pardon, no. Ostrotý blast furnace. Další buzerant mi vlezl do baráku tam. Co dáváš? To je ten dobrý. 15 úlí se posra... OK. Já jdu kam vykrást tam ten barák, tam to vygrtá. Vesničana. S tím klem, aby se mu to potom prodal. Měl emeraldu. Tady bydlí. No jo. Tady nic není, třeba najít nějakého vesničana, který mi prodá nějaký dobrý díl, jako 6 kůže za 1 emerald. Třeba s Cameo mi přijde, by jsem měl všechny vyzabíjet, když snack, ten mamina. Jsem nedostal ani tu otravu, kam. To je dneska blood. Farmář. 15 řetkviček. To jsou mrkve, ale. Po mně chceš řetkvičky, ale sázíš mrkve, more. Co to je? Tak sázej ty řetkvičky. Jo, to je tenhle ten. 2 byl u mě doma. To je tenhle, stejný trady. A tenhle prodává ten klej. Tak si vezmu. A potřebuju... Jo, víte co, já jdu teďka chvíli těžit klej, jakože... Kolik máme tady? 22 ingotů. Tak to jo, to už si něco vykraftím, to už si... No, hlemečku, no. Dobrý. Tohle to mám. Já si můžu udělat jílka. Proč se to jmenuje jíl? Ale kámo, kdo to vymýšlel? Jíl. To zní jak kámo jméno mýho toho učitele tělocviku, on se jmenuje Jíle. Tak, no už mám tyhle potřebuju ještě ty... No víte co, já jdu teďka najít prostě ten klej.
Kde? Tady je. Možná se mi povede sehnat si někoho, kdo mi bude editovat videa, což by bylo fakt super. Protože nemám čas, mám pořád tréninky a teď to už fakt jako to nestíhám. Přišel jsem z tréninku a za chvíli musím jít spát. Ale to nevadí, protože chci dělat daily content. A proto tady točím teď. To je dost klé. Budu muset ještě udělat domácí úkoly, já nesnáším. Už to existuje. Ještě by se mi vymazal z poruchu zemského. Tady spapám klej a jdu to prodat tomu špíňákovi. Já si, počkej. Pojď sem. Někde. More, čumím ti do očí. Já nemám jíle. Kde je ten negr? Kde? Hakadic Nemisto Nastavino. Musit spat gen v nosi nebo biumburi. Musit spat gen v nosi nebo biumburi. Musit spat gen v nosi nebo biumburi. Ty si můžu vysrat, kámo. Čau. Kámo, první smrt, OK. No nic, kámo, první smrt mám. To jsem týpek je fakt zmrt. Dobrý, mám všechno. Nečum. Pomoc. Já chci průkaz. Já chci. Ty vole, jo. Zavři. Hakadic Nemisto Nastavino. Vitado ch Billy ni musit apokaivet, via coli se nakazdi nas free. To vypnu. Mám dyr, to bezsilk tače. Vitado ch Billy ni musit apokaivet, via coli se nakazdi nas free. Vitado ch Billy ni musit apokaivet, via coli se nakazdi nas free. Vitado ch Billy ni musit apokaivet, via coli se nakazdi nas free. Vitado ch Billy ni musit apokaivet, via coli se nakazdi nas free. Pinkej. Dobrý den! Tak. To je content tohle, to je content, fakt jo. Normálně. Já budu nahypovaný, protože prostě proč ne, kam? Můžu. Au. Prostě koupím si kebab. Dneska ještě teďka večer, kámo. No, počkej, ty blude. To jsi ten klej? No. Třeba kleje. No. Ty jsi klej? Jo. Kámo, jsem úplně software businessman. Tak, co teďka? Takže, moc to se mi nevyplatí. Hele, mám 14 emeraldů. Co tam za efekt? Mám bublinky? No
to byl někde. Co to je? To je zajímavý. Ale, jelikož už musím jít podle mě určitě spinkat. A chci spinkat a jít. Tak tohle bude pro dnešní díl všechno. A já s vámi tímto loučím. Tak. A já se s vámi tímto loučím. Takže čau!